time to listen. Yo. Tak jako písmena ve slovech skladej si svůj význam. Přilož je k sobě a pak postav si svůj přístav. Spočítej si třikrát, každý jeden příklad. Jistota rovná se správný výsledek příprav. A dělej co ti baví a tvý sny se ti splní. Stačí se posouvat dál, překážky jsou přirozený. Jsou to nejlepší podněty, jak rozvíjet svoje dary. Cesta je tím příběhem, kterým oslníš davy. A teď vykašli se na keci, že musíš mít kapitál. Když máš touhu a sen, seš na lodi kapitán. A když ta touha je loď a tím vítrem je tvůj sen. Už nepotřebuješ nic, tak ty pak ty napíš. Možná se ti zdá, že jde všechno proti tobě. Že jsi jen oběť a je na všechno pozdě. Cokoliv to, co z tělu ťano hníje v době. Cítíš se hrozně a celý je to pohodně. Tak se postav, tak povstaň a postav si svůj sen. Až ho postavíš, poznáš, že jsi uspěl. Jen je potřeba si uvědomit, že máš na výběr. No tak pojď kámo, ty seš architekt. Pojď, začni znova, ty musíš začít znova. Ser na to, co ti řekli, ty máš pravý dar od Boha. I kdyby ti nevěřil úplně nejbližší člověk, stále tu ještě jeden, začni sám u sebe. První důležitý krok, abys pochopil, jak na věc. Nejprv celý projekt si musíš rozjet ve svý hlavě. Jde o vizualizaci toho, jak a proč se stavět. Další krok je zatím neřešit, kdy se to stane. A i kdyby se zdálo, že na to fakt nemáš, věř mi. Vem do ruky odvahu a proti těmi dveřmi a kompletně změň svoji strategii. A přestaň věřit, že to nejde a vytvoř svoji galerii. Možná se ti zdá, že jde všechno proti tobě. Že jsi jen oběť a je na všechno pozdě. Cokoliv to, co z tělu dano hníje v době. Cítíš se hrozně a celý je to pohodlně. Tak se postav, tak povstaň a postav si svůj sen. Až ho postavíš, poznáš, že jsi uspěl. Jen je potřeba si uvědomit, že máš na výběr. No tak pojď kámo, ty seš architekt. A ty hejteři jsou něco jako kolem jdoucí. Kteří se ti vysmějou, že se ti to zhroutí. A ty se můžeš stekat a dát jim to, po čem touží. A nebo jim můžeš posloužit, oh shit. Jenže to nepůjde, protože nebudu poslouchat nějakého cizího pobudu. Vyprávět to pohnutým osudu, že mi to nevyjde. Že nejsem Eminem, že jsem jen debile kriminej. A že co nevidět, přijde mi revize, která přepíše posudek. Díky čemu mě osud nemilej nemine. Rozumíš debile, ty vůbec nemáš prostředky, který by mi fakt mohli zbořit moje sny. Máš dilema a řešíš si svý problémy, ha? Ha, ale mě si bereš do huby. Možná se ti zdá, že jde všechno proti tobě. Že jsi jen oběť a je na všechno pozdě. Cokoliv to, co z tělu ťano hníje v době. Cítíš se hrozně a celý je to pohodně. Tak se postav, tak povstaň a postav si svůj sen. Až ho postavíš, poznáš, že jsi uspěl. Jen je potřeba si uvědomit, že máš na výběr. No tak pojď kámo, ty seš architekt. Pojď, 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 pojď. Yeah. Máš na to. Každý člověk má svůj sen a ty máš v sobě vše potřebné, aby si to splnil. Pojď si ho splnit.